Jo, já jsem to akorát neviděl u Totina. A jo, blikám. Jo, jasně, tak mě tam svítí sluníčko, teď už jsem to taky viděl. No tak to pak v noci to bude hezký. Jdem. Můžeme jet, já pojedu poslední, jestli můžu. To bude malá housenka. Jo, po cestě se tam stavíme, máme to na trase, myslím, já se ještě podívám na mapu. Jo, je to na trase, takže v pohodě. Já pojedu poslední. Tak jeď. Paráda. Paťas, tam si příště si tam musíš pořádně najet, jakoby. No, ty víš, jak příště. No, on by měl správně úplně doprava, viď, až jako k tomu vjezdu do toho Mercedesu, jakoby, když byl takhle zlomaný. Jo, nám se to kecá, viď, takhle, když na něj koukáme. Uprostřed křižovatky stojí. Já už opouštím servis. Já jsem vlastně nalepený těsně za tebou a ty tam máš mezeru na ostatní. Takže si hlídej svoji mezeru, jo? Já už jsem se lek, že fakt zastavíš, já už jsem to strhnul doprava. To je fakt hrozný ty červený, jako takhle v tíkolo, v tom konvoji. Jako ten konvoj fakt to je opravdu, když se jde úplně podle předpisů, tak ten konvoj to neudržíš, to nejde udržet, to je jako v realitě přes město, bys neudržel konvoj, musel by ti někdo zastavovat křižovatky. No, ale však to jsem ti říkal, právě my jsme o tom bavili, to bylo dneska, asi včera to bylo, tak jsme se zhodli, že budeme jezdit na červenou tady. Jo. No a jinak v reálu, nebo to tak bývají právě ty doprovodné auta a neřeší to, akorát nám to statistiky kliknou jako publiky. No tak proto je lepší si to tady vypnout, když se jede konvoj, že jo? Jo. A nebo ti nesmí vadit statistiky. Ale kvůli tomu vlastně brzdíš celý konvoj šíleně, nebo ne brzdíš, ale ten, kdo zastavuje na červený, tak tím brzdí šíleně ten konvoj. A je to i nebezpečný na ty kukance. Ale na druhou stranu musíme dávat bacha, aby jsme si na to nezvykli, protože platí přednost, že jo? Takže když tam bude jiný hráč v onlineu, tak musíme na ty červený zastavit. A mám 81 na ten pomat. Já jsem za tebou. Jako to je fakt dobrý takhle. Jo. A ono ještě nejlepší bylo ještě ze začátku, když byla ta housenka. Tak když byl na začátku a na konci někdo, koho já mám v přátelích, tak je zelený. A zbytek té housenky byly modrý tečky. To vypadalo úplně suprově, že měl hlavičku i prdelku. Jo, barvičky vypadají dobře, jenomže když je housenka, tak to máš vzdálenost tak do 50, spíš pod 50 metrů a to je potom zase nebezpečné na ty tukance.
No, to jo, no. Tak dobrá je housenka právě, když se jede pomaličku, no. Nebo když se stojí třeba. Ne, já ne. Ani já. Jo, říkají pravá tři a taky. To se pozná profík hned asi. A to je, o čem to je ten film jakoby tematicky? Jo, a jako o autech, jako závody jezdí nějak, to nebo? No, to možná zkouknu. A jako komedie, jo, teda. Jo. Já totiž jenom pro zajímavost vůbec nemám televizi už několik let. Nesleduju to, nezajímá mě to. A sleduju výhradně jenom internet. Už ani ten přístroj nemám doma několik let, tu televizi. Takže neznám reklamy a takovýhle věci, co se dneska hrajou v televizi. A je to takový zajímavý, jsem se úplně odloučil od toho. A tak si hrozně rád si koukám vlastně na internetu, na filmy jenom co chci já prostě. Nebo pořady, dokumenty, co chci já. Jo, nějaký tarif jakoby. No to nemusíš za 200, to říct zadarmo, ne? Ty jo, já mám průser do pytle. Teď jsem něco zjistil. Ty jo, mi se vypnul monitor. Já mám nastavený usínání monitoru a když 5 minut se nehnu pohledem myší, tak se mi vypne monitor. No to snad není pravda. Ne, jeďte. Já jsem naštěstí, jenom jsem se omlátil od svodidla, ale jedu. Ještě, že to nikdo neviděl zas. Ale já budu jezdit vždycky poslední asi. A proč máš nastavené usínání? Takovou blbost, to jsem vypnul hned. Já to potřebuju, protože já u toho usínám, že jo, já si, mně se to nestávalo, já nevím, proč se mi to teď vypíná. Dřív se mi to při hře nestávalo, když hraju, tak to bylo neaktivní. Ale já když potom jdu spát, tak jsem zvyklý prostě, že se mi to vypne celý ten počítač. A jakmile by skončí film, tak potom vlastně za 5 minut se vypne monitor a počítač přejde do režimu spánku automaticky, aby mi to tady neběželo celou noc. No a Jo, určitě, to jsou taky. Já to neznám, ale vím, že existují na to programky, no. No a jinak já teda televizi mám. Jo. Tak to mají všichni, že jo? Používám tam nejvíc akorát taťku, protože čumím na Simsny a teorii velkého třesku. A jinak tam mám vraženou flešku, jo, jestli si podívám něco normálního, tak si stáhnu nebo skočím z počítače a jo, nějak standardní programy jako takový se méně ne. No, tak to jsou dobrý programy dneska, no, na to. No a právě se mi ta televize celkem líbí, jo, to je Samsung Smartka, přiměřené velikosti 1 metru. Právě má HDMIčko a už jedno jsem tam měl napěchný počítač a celkem se mi líbí, že bys na tom dobře ty traky jezdíš. Já mám objednanou novou, jako monitor, ona je to teda i televize, ale já to chci jako kvůli monitoru. Já jsem chtěl buď to projektor, abych si udělal pořádný kokpit, a nakonec teda velký monitor jsem si objednal, nějaký 30-palcový. S projektorem už byste měl veliký. Do